Tak jsme se přesunuli na zadní sedadla. Vepředu jsem nechal sedačku nastavenou podle sebe. Měřím 186 cm, sednu si dozadu a všechno vychází velice příjemně. Prostor na kolena, fajn, nad hlavou nikde nenarážím. Uprostřed chybí středový tunel, tudíž i 3 cestující se sem pohodlně vejdou. Příjemná věc je středová loketní opěrka, která zase umožňuje instalaci nápojů, v tomto případě už pouze menších 5 lahví, které se dají dát velice elegantně také do boku dveří. Zadní sedadla jsou samozřejmě standardně vybavená 3 tříbodovými pásy a pro děti je na krajních sedadlech dětské uchycení sedačky zvané Isofix. Příjemným bombonkem zásuvka na 12 V, která je umístěna mezi sedadly uprostřed, tudíž pokud si chce někdo dobít mobilní telefon nebo připojit jakýkoliv přehrávač, je to v Aurisu možné.